Zdravíčko. Dlouho jsme se neviděli u seriálu pro starší a nepokročilé z vanilového Minecraftu. Dlouho jsem tu nebyl, ale změny. Hele. Tady jsem začal otvírat střechu. Pravděpodobně to tu vyskládám nějakým sklem, asi nějak zabarveným, ještě nemám jasno jakou barvou. Zrovna je noc, tak není to moc na předvádění. Tady jsem pokračoval ještě se střelným prachem, s TNTčkem. Ještě myslím, že stek nebo dva jsem tu vyplýtval. Takže už se to zase vylupuje, ale tenhle kopec je ještě dost velký, to je ještě spousta práce a tam je ještě za kopulí je další kopec, který je spousta práce. Ale dnes je v plánu udělat si jakoby zautomatizovat farmu na slimy. Viděl jsem takový pěkný nápad nedávno, takže jsem si říkal, že bych to taky zkusil. Jde o to, že od nějaké té verze 1.8 Minecraftu slimové útočí na golemy. Takže tady je moje slime farma a logika je taková, co je nade mnou. Nade mnou už jezdí ta stromofarma, co? Asi. Otázka, jak vysoko můžu. Asi tady po ten strop. Nad tím jsou koleje, tohle jsou ty redstony, které napájí ty poháněcí koleje, což výškově, když tu bude raz, dva, tři kaktus a na něm bude stát, jaj, to je těsně. Pokud to vyjde, tak to vyjde těsně, takže já to zkusím. Jde o to postavit kaktus, nad kaktus golema a kolem kaktusu hopry, které budou sbírat mrtvé slimy, kteří se budou tlačit na toho golema a přitom se zabijou o kaktus. Taková nějaká představa. Takže já bych tu dal někam, ono to asi nemá střed, to vypadá, že to má sudý počet, ale dobře. Aby nějaký počtář neměl z toho problém. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Je, má to, nemá to střed, je to 8 a 8. Takže řekněme, že já bych začal zde. Tady nasadím písek, v něm bude růst kaktus. Kaktus bude vysoký 3 kostky, ale já ho ještě neosadím, protože musím udělat taky nějaké místo pro golema, který bude stát. Na kaktusu stát nemůže, takže má málo výšku, přece jenom. Protože to by musel stát přímo na tom kaktusu. To je zlé, protože mi to nevyjde, no, výškově. Když, jo, tady jsem si to měřil, jestli to je strop, kam výš už nemůžu. Tak raz, dva, tři, to bude kaktus. Tady by byla kostka pro golema a potřebuji ještě 3 na golema a už mám jenom 2. Ale je otázkou, jak, já to ještě obejdu, jak daleko zasahuje ta stromofarma. Ona možná jenom tady na kousku, takže možná nemám omezený výšku. Já si zkusím tady kopnout někam dolů, tady končí farma. Jo, takže, aha, jo, to je vlastně vidět tady, takže tady ta stěna je společná, takže podél téhleté stěny, tady už můžu, to znamená dvě kostky, jo, tady, jo, takže to je v pohodě, takže to můžu výš, dobře, takže tím pádem se nemusím bát kopat nahoru snad. Pokud jsem to správně si odvodil. Takže uděláme tady prostor nahoře.
Nevím, jestli na něj musí ti slajmové vidět přímo na toho golema, jestli když bude v takovém výklenku nahoře, tak oni ho odsud neuvidí a nepůjdou po něm. Nevím, ale ho zkusím, když tak se bude muset strop vybrat víc. Takže raz, dva, tři, to bude kaktus. Ajajaj, to jsem nechtěl. Teď tam se nedostanu, tak. Takže tady končí kaktus. Na kaktusu musí být nějaká ještě podložka, na které teprve bude stát golem, že jo, aby se o ten kaktus nezničil. Pokud to dobře chápu. Takže to máme raz, dva a myslím, že mu bude stačit výška 3, doufám. Tak. Takže teoreticky tady by mělo jít postavit golema. A toho golema pak potřebuju udržet na tom místě. On sice bude vysoko asi a neskočí, ale já mám připravené železné mříže, kterými by ho měl udržet na místě. Takže železné bloky a dýně. A když tu dám jeden blok, jo, já si budu muset nějak pomoct nějakými kostkami. To nebylo zrovna pomocná kostka. Takže takhle a pak tam dáme nahoru. Takže nevím teď, jestli mi to zafunguje, když bych ho hned teď zkusil takhle tady držet. Aha, jsem se tu zavřel a já se můžu obkopat kolem. To se uvidí. Možná ho nejdřív budu muset složit a pak ho tady nějak zavřít. Teď jsem stejně tomu moc, no já to jdu zkusit, já dám nahoru, dáme mu hlavu, ať vznikne. Jo, ale to je taky blbost, tady nemůže být potom písek. Tady musí být nějaká kostka férová, která nebude padat dolů, protože na ten kaktus, aby nepadala. A nevím, jestli kaktus, já si to zkusím schválně, protože nevím, jestli kaktus, jestli se může dotýkat, jo, nemůže být tady každopádně tohle, protože to by ten kaktus se rozpadl okamžitě. Já jsem si nevzal kaktusy, takže chvilku jdu si pro kaktusy. Tak, kaktusy mám, takže pokus. Jeden, dva, a teď jestli mi to dovolí, jo, takže takhle by to šlo. OK. Tak já si tu udělám nějaký výlez. Tak. A tak to. A ještě víš tady. Zkusíme mu nasadit dýnovou hlavu. A jo, dobrý, golem je tu. Neuteč, vydrž. A tak, výborně. Nevím, jestli ho tohle to udrží, ale tak pokus. Všecko je to pokus. O nic nejde. Aj, zase. To vypadá dobře, to je v pořádku všecko. Vyjde mi to tak. A kde to je? Kde si? Tu si asi tu, že? Jo, zase se musí otočit, aby mi to dovolilo tam dát. Pohni se, goleme, uhni. No vidíš. A zase ne. Otoč se, ještě se otoč, no, skoro, ne, teď je asi dobře, ne, tak já se k němu dostanu, ale, tady práce v úzkém prostoru, takhle, a teď ho nějak odsunu kousek, a to bych se tu zavřel asi taky, jo, tak, je to tak, nějak, ze čtyř stran,
je oplocen, snad. Tak a já to tu teď teda všecko vyvalím, co nejšířejí kolem něj, aby na něj případní aj slajmové viděli. Tak, stojí tu golem. Je to vlastně ani nemusí být, to zůstane držet ty. Jo, ty železa. I bez. Tak jenom tak pro efekt, ať je to. Jsou ty železa ve vzduchu, ty ploty nebo mříže. Je tam, drží tam, jo, dobře, tak. No, takže to je v podstatě ten hlavní princip této farmy. A teď jde o to tady kolem rozmístit hopry, které budou sbírat to, co z těch slajmů vypadne. A budou mi to dávat třeba sem, ano, sem do bedny, přesně tak. Takže zde umístím bednu, jo, beden jsem si mnoho nevyrobil, ale vzal jsem si dřevo i krafťák, takže tady je bedna, ještě bych mohl dát dvojbednu, ale zatím, no, bedna slajmu je stejně dost a dost. A mám tady spoustu hoprů, které, aha, do kterých to nasměruju všecko. Tak. Tak. A máme slajmozběrnu. To je jeden a dal bych ještě jednoho, nebo možná dva, uvidíme, jak to půjde. Já dám další, když bych dodržel princip a dal bych to teda 3, 4, 5, 6 asi. 3, 4, 5, 6. Zkusíme to dát. Stejně. 6 kostek od stěny. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. A tady, jestli se nepletu, 6 jich bylo volných, no ono je to jedno. Maximálně to bude nesymetrické, ale nefunkční by to být nemělo. A když to bude málo, tak ještě mezi ně doprostřed. Kdyby tu, jo, kdyby to bylo daleko pro ty slimy a oni se k tomu nevšimli si ho na takovou dálku, nebo jak to mají, netuším. Takže opět tam přijde kaktus, ten zatím tam dávat nebudu. Můžu si to udělat zatím z písku schodíky a zase to tu všecko vymlátím. To jsou tři, že? Raz, dva, tři, jo, takže tady to tři to budou kaktus. Na kaktuse něco, na čem bude stát. A tři kostky nad tím musí být prostor. Jeden, dva, takže až sem. Tak. Tady to vyklepat. A za ním taky by mělo být prázdno. Tak to. A když ho dám sem, tak on se hned posune. Já bych tady dal zase mrežu, aby semka nemohl. A jasně, no, to jsem tak nějak tušil, že spadnu. Jak to tu je? Jo. Takže tady chci udělat tak a tady chci složit zase golema. Železné bloky. To se zase napřehazuju. Tak. Ne. Ale ne, stejná díra. No tak, vyskoč tam. Aha, tady nejde skočit, no jasně. No tak. Kam jsem se to, co to tu je?
takto. Dva, tady rozpětí. Tak a nahoru dýňu. A máme tu glima. Jo, ok, to jsem nechtěl, nevadí. A pak tady, kdyby uhnul, no vidím tě, já vím. Ani tady teď, uhní golem. Tam se to dává, zase to hned mizí. Jo, dobře, no tady jsem to nechtěl. I když tam by to taky mohlo být, to by ničemu nevadilo. Zase spíš jenom estetika a symetrie. No, ještě se pohní. Ještě, uhní. Uhní. Uhýbej. Mám tam vylézt? Já si tam pro tebe dojdu. Dobře, no. Řek si zvoto. Oto. Oto von Oto. Tak co? Kšá, no vidíš. Šikulka. Tak. Takže máš kolem sebe čtyři mreže, které by ti snad měly zabránit v útěku či pádu. Tak, je to tak? No, snad jo. Tady to můžu zase, ať je mříž ve vzduchu. Ať je na něj vidět, jak to tam má. Jo, vlastně všechny mříže. To už se pak doupraví. To je kosmetika. Takže tady zase jeden, druhý. Můžu takhle, můžu třetí. A lopatička. Tak. A k tomu, je tam dobře, nespadne? No snad ne. A k tomu hopříky. Nevím, jestli nebudou třeba dvě řady, že ty jejich slimy zůstávají jo, dál, ale to už opět, to se doladí. Nemám bednu. Tož si nějakou zrobím. Z břízy. Tak, bedínka. A hopry jsem si zrovna odstranil. Takže hopr do bedny, hopr do hopru a tak dále. Tak. No. Sekirku jsem si schoval. Tady bych ještě zavřel tu díru. A hotovka. Zatím. Nechám to tak a přijdu se podívat na výsledky. Teoreticky, jaká je tu výška vlastně? 35, jo. Tam už, tady by se taky ještě mohli spawnovat teda. Tady myslím si ne, nebo to nevíde. By se mohli spawnovat slimeové tady na té podlaze, když je to slime chunk. Takže tady jsem to, kde jsem to, tady. Jo, tady jsem to teda rozkopal. A jsme ve výšce tentokrát, výška 39, jo, to už jim asi nevíde, nevím. Oni se do výšky 40, ale nevím, jestli výška, že to je výška podlahy. Nebo jak vlastně to je myšleno. Já to tu odhalím klidně. Aspoň tam bude vidět. Na ty zelené slizouny a na golema. Tady to ještě se sbírám. Tak. Takže jsme na chystaní. Uvidíme, jestli verze 1.8, nebo je to třeba až 1.8.1.
záleží, tohle je myslím si čistá 1.8, jo, tohle je čistá 1.8, dobře, no čistá ne, ale jakože 1.8 bez tečka něco. Tak, tady to divně, ten rožek zavazí, tak aspoň, dobře, tak jo, takže teď to tu chvíli nechám. Bedně jsou zbytky, podívám se, jestli jsou bedny prázdné. Postojím tu někde kousek, aby se mohli spawnovat. A uvidíme za chvíli. Tak vypadá to, že mám problém, jdou po mně a po golemovi vůbec. Teď, že by? Aha, takže asi mě nevidí. Teda asi ho nevidí. Tam ti teďka podle mě šli po kaktusu, ne? Tam ten vzadu, co říkáte? Jo, ti jdou po golemovi. Paráda, ale tady ten jde po mně. Nevím, jestli já jsem třeba silnější lákadlo než golem, ale tady se další pokouší. Jo, ten jde po mně. Ale ti vzadu vypadali, že šli po něm snad. Jo, tak ještě tyhle vyřídím. Golem tam je, tady jsou nějaké, ale to je otázka. A tady jsou taky 4. No, já myslím, že to nechám a prostě uvidím. Ono, i kdyby po golemovi nešli, tak díky tomu, že tu poskakují, tak si myslím, že se o ty kaktusy stejně nějak aspoň někteří popíchají. Takže to nechám, jak jsem říkal. A uvidím časem. Nějak to fungovat bude, si myslím. Takže takto má golemová farma. Mějte se. Bye.